Chceme-li založit ohniště a zapálit oheň bez sirek? 60 let. Můžeme na ohniště použít kameny z potoka? Ne, protože jsou mokré, chtělo by to suché. Doudy, to jsou tady ty, to je vata, seno a ty byliny. Můžete se prosím vyjádřit jasněji? Seno, vata a to jsou ty kousky pily. To je kůra, ale nevadí, pokračujeme. No, můžete nám předvést, jak oheň zapálit bez sirek? Kalo. Kalo. Jestli to někdo zvládne. Můžete nám předvést, jak oheň zapálit bez sirek? Křeslo. Dobře. No, no tak nás. Děkujeme za report. Jaké znáte způsoby dezinfekce vody? Tady tu filtraci na té gáži a na té uhlí, potom jsou ty tabletky a potom taky se s tím filtrace. Můžete nám popsat postup při výrobě improvizovaného filtru a co vše na něj potřebujeme? Tak gážu, uhlí a vodu. Plast. Má voda z filtru test nebo kapat? Kapat. Jednoznačně kapat. Ukažte a popište nám rozdíl vody před a po filtraci. Barva, vůně. Takže tady ta špinavá voda je prostě neprůhledná a bez tak smrdí. A když ho nalijeme... Tak pojď, kamaráde, věřím tobě. Bude to možná černý. To se naším lidi, pane. Počkejte ještě, pánové, ještě si kousek pravdu té vody. To je jedno. Pojďte si napít, pojďte. Napijte se, to je velmi dobré. Jaké uzly nám zde budete představovat? Loďák, škrťák a ambulák. K čemu slouží ambulák? Jak tam se projde? Slouží ke spojení dvou stejně silných len či konců obvazu. Je plochý a proto netlačí. K čemu slouží škrťák? Nevím, co dělají. Takže slouží ke spojení dvou stejně silných len či konců obvazu. Je plochý a proto netlačí. To je na pevné a rychlé upevnění dvou lan. Hamaka, pohodové spaní v místě, kde není možné postavit stan či rozvádět karimatku. A to je to, co vám ukáže Erik. Pojďte, štáve, já vám ukážu přesně na to. Vememe pro vás. Obtočíme ho kolem kmenu. Jo. Takhle. A teď. Vrchem, vnitřkem potočíme a utáhneme, ano? A ještě jednou, vrchem, vnitřkem utáhneme a lehneme. Jenom, že jsem to uvázal, dobře. A tady ho zabajíme a vyletí z toho motýlek. A rozhoupejte ho. Pojďte s námi, to jdeme.